Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu společnosti Progressus Invest Holding. Dnešním tématem je řešení konfliktu a vyjednávání a budeme si o něm povídat s mým dnešním hostem, kterým je Alexandr Molnár. Alexi, děkuji, že jsi opět přijal pozvání do dnešního podcastu a vítej tady. Velmi rád jsem dorazil. Ahoj, Adelo. Ahoj. Ještě než se vlastně začneme povídat o tom tématu, tak já bych tě jenom v krátkosti ráda představila. Alex studoval obor letadlová technika na ČVUT, byl jedním z prvních zaměstnanců McDonaldu, kde pracoval 14 let a následně založil svou vlastní personální agenturu. Mezitím začal školit manažerské dovednosti pro celou řadu firem a dlouhodobě se věnuje tématu motivace, životního štěstí, optimismu a leadershipu. V současné době také pracuje na pozici výkonného a personálního ředitele společnosti Progressus Invest Holding. Takže ještě jednou vítej. A já se na to dnešní povídání moc těším, protože si myslím, že téma vlastně řešení konfliktu je určitě ne asi každodenním, ale možná velmi častým tématem pro mnoho lidí. A asi to známe všichni, například třeba z pracovního prostředí, že slušně řečeno, ne každý je takzvaně náš člověk. A co mám dělat vlastně v případě, když mi někdo vyloženě nesedí nebo s kým si nerozumím? Mm-hmm. Když jsi říkala, že téma řešení konfliktu nejspíš není každodenní téma, tak já bych tady řekl, že to je skutečně každodenní téma. A dokonce každý den zažíváme několik konfliktů. A asi úplně na začátek bych řekl, že konflikt je stav, kdy jednoduše máme jiné názory, máme jiné očekávání, máme jiné potřeby nebo jiné zájmy, než má druhá strana. Ať již je to kdokoliv nebo cokoliv. Mm-hmm. Druhou stranou může být náš spolupracovník, náš kolega, náš dodavatel, odběratel, klient a dokonce to můžou být i hodnoty firmy, ve které pracuji nebo pro kterou pracuji. A zpátky k tvé otázce, co mám dělat, tak asi v první řadě bych si potřeboval rozmyslet, proč s tím člověkem vůbec potřebuji spolupracovat, proč vůbec s ním jako potřebuji nacházet nějaké společné řešení nebo jakou roli vůbec tento člověk hraje v mém životě. Mm-hmm. A v případě, že samozřejmě odpověď je kladná, ano, potřebuji, protože je to můj bezprostřední spolupracovník a potřebuju ho nebo jí k tomu, abych dobře odváděl svoji práci, no tak potřebuju hledat nějaké způsoby, jak možná jako změkčit ten stav, který popisuješ. A obvykle to nejsou žádné dramatické věci, obvykle to jsou nějaké spouštěče. Mm-hmm. Obvykle ten člověk nám někoho připomíná. Může nám připomínat třeba našeho spolužáka nebo spolužačku, s kterým jsme si jako zrovna nerozuměli. A nebo třeba používá slova, která nám nějakým způsobem jako negativně rezonují a skutečně nás vytáčejí. A nebo nějaké zvyky nebo obyčeje toho člověka jsou jiné než ty, co preferujeme. No a v tomhle případě je dobré právě identifikovat ty spouštěče a fakt si jako odpovědět na otázku, proč, nebo možná ještě lépe, čím mi ten člověk jako vadí? Proč mi vlastně jako nevyhovuje? Co je vlastně jako spouštěčem toho mého jako stavu, kdy tento člověk mi nesedne? Mm-hmm. A někdy jsou to jako věci, které jsou, řekněme, napravitelné, někdy jsou to věci třeba, že příliš hlasitě telefonuje, nebo někdy při míchání čaje jenom jako příliš hlasitě cinká o hrníček a nás to fakt jako vytáčí, protože se potřebujeme soustředit na práci. A pak je dobré tuto otázku otevřít a možná se jenom fakt bavit o tom, jestli lze tu věc dělat jiným způsobem, protože je nám to nepříjemné. Mm-hmm. Takže nejdřív vlastně identifikovat ten problém sám v sobě, ten spouštěč, jak si řekl. Přesně. A následně si třeba s tím člověkem o tom promluvit a ve finále možná pak zjistíme, že to zase takový problém není, že jo? Nejčastěji. Jako moje zkušenost je taková, že skutečně jako nejčastěji zjišťujeme, že ti lidé dělají něco, protože jsou takhle zvyklí a vůbec jako nenapadá, že by nám to mohlo vadit z nejrůznějších důvodů. To znamená otevřít to téma, říct, hele, pro mě je to nepříjemné a hele, mohli bychom možná společně, anebo existuje způsob, jak tohle změnit. A možná je to hodně všeobecná otázka, ale jak těm konfliktům můžu předcházet? Máš na to nějaké metody, postupy? Existuje něco? Pokud platí to, co jsem řekl na začátku, že konflikt je stavem, kdy se
neshodujeme, nebo když jsme v situaci, kdy máme jiné představy o budoucnosti nebo jiná očekávání, vycházíme z jiného kulturního nebo sociálního prostředí, než vychází druhá strana, tak konfliktům nelze předcházet, leda, že by ten člověk, který je vedle nás, měl naprosto identické očekávání nebo vycházel z naprosto identických podmínek, jako vycházíme my. To znamená, že je spíše lepší se smířit s tím, že ano, konflikty zažíváme, a pak je samozřejmě jako otázka, jestli tady skutečně jenom hovoříme o tom rozdílu mezi očekáváním a potřebami, tak jak to máme nastavené my, anebo ničím, čemu se říká vyeskalovaný konflikt, kdy nás to štve nebo vytáčí způsobem, který vyžaduje nějakou interakci nebo nějakou intervenci, ať již naší druhé strany, ale možná nějaké třetí strany. Mm-hmm. Takže ne, konfliktům se nelze vyhnout a spíše pojďme v našich životech nacházet způsoby, jak ty konflikty řešit. Mm-hmm. Takže jak teďka si mi dal krásně oslý můstek na moji další otázku. Když už k tomu konfliktu vlastně dojde, jak se máme zachovat? Protože já jsem někde četla, že může být nejlepším řešením vlastně nedělat nic, mm-hmm. a že se to nějakým způsobem vyřeší samo, mm-hmm. ale zajímá mě, jestli tohle vůbec jako může fungovat. Tato technika, a taky se jí říká technika pštrosa, který strká hlavu do písku, může ve specifických situacích fungovat. To, co jako nabízím, jsou jako možnosti, kterými konflikty obecně můžeme řešit. Kdybychom si představili dvě osy, kdy na jedné ose, nazveme to třeba sebeprosazení, a na druhé ose se nachází vztah, který s druhou stranou potřebujeme nebo chceme budovat. Míra sebeprosazení, aby bylo po našem, naplnění našich potřeb, očekávání, takhle to chci, versus míra vztahu určuje doporučenou nebo možná správnou techniku nebo správný styl, jak danou situaci řešit. A to, co popisuješ, to znamená nedělat nic, je technika, která se doporučuje v situacích, kdy nám od druhého vůbec nejde. To znamená, když, nevím, na ulici potkáme člověka, který na nás začne pokřikovat, tak otázka je, jaká je míra vztahu, který s tím člověkem potřebujeme budovat anebo rozvíjet. Jaká je míra sebeprosazení ve smyslu přesvědčit člověka, že to, co pokřikuje na nás, vlastně není pravda. A pak velmi snadno, často můžeme vlastně přijít na to, že to nejlepší technikou je vůbec neinvestovat čas ani energii do ovlivňování lidí, o které nám vůbec nejde, který nám můžou být naprosto ukradeni. A je nám úplně vlastně jedno, co vlastně říkají. To znamená, ano, tahle štrosí technika někdy může zafungovat, ale pozor, ne každý k tomu máme takové ty přirozené předpoklady, že tohle jako zvládneme. Protože, a zase to vychází z nějakých osobnostních nastavení nebo osobnostních předpokladů, že jsou lidé, kteří v konfliktu preferují takzvaně boj. A boj je definován jako vysoká míra sebeprosazení a nízká míra vztahu. To znamená, že to prosazování mých potřeb, mých zájmů, mých očekávání musí být po mém. Já ti ukážu. Velmi často používají tato slova. Na druhé straně, řekněme škály, se nachází něco, čemu se říká ústup, neboli přizpůsobení se. A to přizpůsobení se je definováno jako nízká míra sebeprosazení a vysoká míra vztahu. A velmi často třeba vůči našim partnerům nebo partnerkám je užitečné dosáhnout nebo vyřešit danou neshodu právě tím, že OK, ať je teda po tvojím, mm-hmm. ať je teda po tvém. Vlastně mi ani tak úplně jako nezáleží na tom, abych si prosadil své potřeby, ale možná tu situaci snadno můžeme odehrát tím nebo ukončit tím, že nemusím nutně v této situaci vyhrát a klidně můžu nechat vyhrát tebe. Jo. No. Já jsem dokonce slyšela jako návod na šťastné manželství pravidlo 3 dnů, když vlastně k tomu konfliktu dojde, tak si oba dají 3 dny vlastně na to, aby si to sami v sobě vstřebali, aby se uklidnili a za ty 3 dny se vlastně sejdou a znovu si o tom problému promluví a vlastně možná už se do té doby ten problém sám vyřešil a nebo vlastně už potom jdou do té diskuze s klidnou hlavou, takže to mě teď jenom napadlo, že jsem slyšela pár dnů zpátky. Hlavně, ale co jako důležité je, bez ohledu na to, jestli to bude pravidlo 3 dnů nebo 3 hodin, hlavně se k tomu vrátit. Jasně. Hlavně vlastně ty konfliktní témata nebo ty problematické věci
neházet na hromadu a jednoduše jenom nečekat, že se na ně nějak zapomene, protože obvykle tyhle situace spíš jako mají tendenci budovat nějakou sopku, která vybuchne, která vybuchne v tu nejnevhodnější chvíli. A obvykle třeba u Vánocích, když je diskuse o tom, jestli teda přijde do bramborového salátu celer, nebo nepřijde celer do bramborového salátu. To znamená, že jo, to je taková ta, a ty už mě taky neštvi. Jo, a tam je ten seznam těch neukončených konfliktů, těch vlastně otevřených, nějakých jako bolavých ran, který jsme si nějak nazhromáždili za tu dobu. Za tu dobu, když jsme ty věci neřešili, když jsme o nich nemluvili, když jsme se minimálně jenom neshodli na tom, že fajn, necháme to být a už se k tomu nebudeme vracet. A nebo jsme se třeba jako neshodli na tom, že OK, v této situaci a viděno tvojí optikou vlastně máš pravdu a pojďme od toho. A to i tohle je řešení. Jasně. Moje další otázka směřuje ještě zpátky ke konfliktům. Může být ten dobře řešený konflikt vlastně přínosný? Například mě napadá, že vlastně přinese tu potřebnou změnu? Jednoznačně ano, jako na 100% ano. A asi bychom si museli říct, co znamená dobře řešený konflikt. Jednou ze základních charakteristik, možná technik dobře řešeného konfliktu je ochota nebo potřeba jedné či druhé strany porozumět tomu druhému. A to, v čem jako obvykle jako selháváme, je právě naslouchání. To znamená, že takové to tvrdošíné prosazování svého úhlu pohledu, to tvrdošíné prosazování toho, co vychází z nějakého prostředí, ve kterém jsme se s tou situací setkali, nebo z nějakého jako kulturního nebo sociálního prostředí, prostě je to takhle a vůbec se o tom nebudu bavit. A vůbec nemáme nikdy ochotu být jako otevření vůči tomu, že druhá strana tuto situaci může vnímat úplně jinak, protože má úplně jiné životní zkušenosti. A jednoduše zkušenost je nepřenosná a ten nejčastější důvod nebo ten nejčastější princip, ve kterém selháváme, je právě naslouchání. To znamená, že neschopnost položit otázku, a proč si to tak myslíš? A z čeho vycházíš? A co tě u toho nejvíc vytočilo? Chápu to správně, že když zabráním tomuto chování, nebo když omezím tohle chování, tak to v tobě nevyvodí tuhle reakci. Po případě, hele, řekni mi, jak to mám říct tak, abych naplnil účel toho sdělení a zároveň tě nevytočil. A teď to bylo nejspíš hodně jako kostrbatý a nejspíš v osobním životě bych takhle formulovanou větu nikdy nepoložil. Nebo nikdy se bych se jako nezeptal na takhle formulovanou otázku. Ale tady jde především o ten princip. Tady nejde o to, jaká slova teď používám. Tady jde vlastně o to, že opravdu navzdory tomu, že jsem možná naštvaný, že druhá strana udělala něco, co jsem nechtěl, nebo že druhá strana se zachovala způsobem, který je pro mě možná bolestivý, možná nepřijatelný, možná jenom mě jako vytáčí, tak ta neochota naslouchat druhému a neochota se jenom zamyslet nad tím, a proč je vlastně tohle štve. Možná to chce i nějakou míru sebereflexe. Obrovskou. Dokonce ne nějakou, ale fakt jako obrovskou míru sebereflexe. Se na chvilku zastavit a snažit se podívat na tu situaci očima toho druhého. Že principiálně jako není problém v tom, že já přijdu, nevím, pozdě z hospody, kde jsem byl s kamarády. No ježišmarno, tak se jako nezblázním, tak jsem tam byl o hodinu déle. A vlastně ta otázka, proč ti to vadí? No, mně to vadí proto, protože jsem na tebe čekala, nevěděla jsem, kde seš a měla jsem o tebe strach. Aha, znamená to, že bych ti jenom poslal SMSku, že se zdržím, tak by to změnilo situaci. No samozřejmě ano. Aha, takhle snadná věc tu situaci může vyřešit, ale obvykle se ji nedozvíme, protože se na to nikdy nezeptáme. Jasně. Nikdy se nezeptáme, a proč ti to vlastně vadí? Jo, vadí ti to, že jsem byl s kamarády, anebo tě vadí něco úplně jiného? Takže klíčem je opravdu vždy ta komunikace a vlastně správně položená otázka. A zájem o potřeby zájem. Nebo vlastně nějaké jako zájmy druhého. Abychom pochopili, jakýma očima ta druhá strana tu situaci vnímá. Existuje nějaká technika, jak můžu vědomně snížit agresivitu u druhých lidí? To je jako nesmírně složitá otázka. A právě jako tématu agresivity nebo vlastně otázkám agresivity se skvělým způsobem věnuje ve své knížce Emoční inteligence Daniel Coleman. A
Asi bych se vrátil jako na začátek. To je vlastně úplně první otázka, kterou jsi položila. A ta otázka vlastně byla, nebo ta možná moje odpověď byla, proč tuhle potřebu máme. A jestli skutečně třeba nefušujeme do něčeho nebo do někoho, na komu nám vlastně vůbec nezáleží. Mm-hmm. A taková ta agresivita, nebo možná tomu klidně jako říkajíme vyeskalované emoce nebo vyeskalovaný konflikt, je zřídka kdy dobrým momentem, kdy tu situaci dokážeme nějakým způsobem ovlivnit nebo ji dokážeme pochopit. To už je pozdě. Jednoduše, anebo možná příliš brzo. Protože v momentě, kdy jsme zahlceni velmi často nějakými jako negativními emocemi, tak jednoduše náš mozek nemá příliš prostoru na racionální přemýšlení. A kdyby si vlastně jako představila dvě polohy mozku, emoce versus ratio, tak v momentě, kdy je někdo agresivní nebo vytočený nebo jednoduše jenom jako nezvládá svoje emoce, tak jakákoliv fakta nebo jakákoliv ochota tu situaci možná nechat popsat nebo jakákoliv otázka, kterou bychom druhému položili, tak jednoduše jenom se nedočkáme odpovědi. A to je něco podobného, jako kdybych ti, samozřejmě nechtíc, šlápnul na nohu. A tebe by to bolelo. A já bych se ti jenom snažil vysvětlit, že s mými 88 kily a při ploše, na kterou jsem vyvinul nějaký tlak, by to až tak moc jako nemohlo jako bolet a to jako fyzikálně jako dokázaný. A jediné, co v té chvíli možná jako potřebuješ, je omluvit se. Jenom jako vyjádřit nějakou empatii nebo vyjádřit nějakou omluvu. To je to jediné, co potřebuješ. A nepotřebuješ nic vysvětlovat tu chvíli. A až v momentě, kdy si odžiješ ty svoje emoce, tak velmi často až potom je prostor na nějakou jako omluvu, že to bylo jako nechtít, že se omluváš, že se jako příště dáš pozor a podobně. Ale v momentě, kdy v tobě nějaká situace vyvolá tu agresi, tak v tu chvíli bych to jako nechal být. Možná v tu chvíli bych zvolil takovou tu metodu toho pštrosa, teď do toho nefušujte, nechte to odžít a obvykle to jde jako poměrně rychle odžití těch emocí. Že ta empatie je extrémně důležitá, aby člověk i odhadnul, jak v té dané situaci má zareagovat zrovna. Jenom vyjádřit pochopení. Jasně. Zajímá mě, jestli v něčem tak extrémně složitým, jako jsou mezilidský vztahy, může nastat třeba nějaký jako dlouhodobější bezkonfliktní období, jestli to je vůbec zdravý pro ty vztahy, anebo jestli to tam opravdu patří. Mm-hmm. Pokud za konflikt, tak jako popisuješ a tak, jak kladeš otázku, považujeme situaci, kdy se nehádáme s tím druhým, tak bezesporu ano. A jsou to někdy takové velmi jaksi mimořádné situace, kdy s druhým nebo s druhými máme nastavený takový stav nebo takovou jako situaci nebo takovou míru vnímání a vzájemné sounáležitosti, kdy já jsem pozorný vůči potřebám druhého nebo druhé a někdo druhý je pozorný k mým potřebám. To znamená, že oba dva máme vysokou míru empatie, oba dva se nejspíš dobře známe, oba dva jsme citliví vůči tomu, co tomu druhému může vadit a vědomě to nedělám a oba dva máme ochotu a schopnost učit se z těch situací, číst třeba z nějaké neverbální komunikace. Aha, teď to raději nechám být, teď do toho nebudu fušovat, dám tomu možná pár desítek minut nebo hodin, než znovu otevřu to téma. Takže ano, může to nastat, ale je to spíše jako zbožné přání z růžové knihovny, než reálný stav. Není to potom trošku nuda? Že jeden můj dobrý kamarád mi řekl, že vlastně, aby vztah mohl být tady nahoře, vlastně, aby tam byla ta velká láska, tak někdy musí být i tady dole. Že to vlastně je pak taková ta přirozená jakási sinusoida, která se opakuje. A to je může pak být na tom vztahu vlastně to hezký. Může být, určitě. Asi bychom si mohli položit otázku, jaká má být frekvence toho nahoru a dolů. Protože pokud tuhle sinusoidu zažíváme několikrát denně, tak nemyslím si, že někdo má tolik energie nebo tolik času, aby dennodenně zažíval nebo chtěl se vůbec jako účastnit nějakých projevů lásky a projevů nenávisti. A pokud se tyhle situace někdy dějí, tak samozřejmě jako mohou do vztahu vnášet takové jako koření, že vím a uvědomuji si, proč vlastně toho druhého mám,
proč si ho vážím, proč je dobré s ním být a žít. A to, že se to někdy přehodí z dlouhodobého hlediska, může být třeba takové nastavení zrcadla, čemu se třeba příště potřebujeme vyhnout, abychom se do této situace nedostali. Mm-hmm. Ale jednoznačně jsem jako zastáncem toho, jako myslím, že několikrát použila v průběhu dnešního dne slovo komunikace, hlavně prostě hovořit, hlavně hovořit s těmi druhými. Nenechávat ty věci takzvaně jako vyhnívat a doufat, že nějak jako vysublimují nebo že se nějak jako ztratí. Protože to bude přesně naopak. Přesně tak. Prostě ono se jako nic nestane. V momentě, kdy se člověk jako neozve, tohle mi vadí, tohle mi nepříjemné, tohle mi škodí, tak vůbec nedáváme tomu druhému dostatek signálu pro to, aby si uvědomil, že aha, čemu mám možná příště zabránit a jakým způsobem se mám příště chovat. Tak, teď bych ráda přišla k tomu druhému tématu a to je vyjednávání. Co to vlastně je? Máš k tomu jako poučku, co to je vlastně to vyjednávání? Vyjednávání bude nějaký proces, bude to nějaký postup, jehož cílem je najít nějaké řešení, které akceptuje potřeby jedné či nebo jedné a druhé strany, anebo očekávání jedné a druhé strany tak, aby ten nově nastolený stav byl v souladu s tím, co potřebujeme. A samozřejmě i v těchto situacích někdy záleží na tom, jestli vyjednáváme proto, abychom vyhráli, typicky třeba v obchodě, kdy se snažíme koupit co nejlevněji, co největší hodnotu, anebo ve službách, kdy chceme, aby, nevím, ty naše boty byly dobře jako opravené, anebo hodinky, které si bereme jako do opravy. A pak jsou situace, kdy vyjednáváme proto, že chceme dosáhnout nějakou dlouhodobou spolupráci s druhou stranou. Vyjednáváme právě proto, abychom hned v počátku našeho vztahu nastavili takový režim, který bude vyhovující pro oba dva. Umění vyjednávat. Lze se naučit, nebo to nějakým způsobem člověk musí mít v sobě? Určitě se lze naučit. Uh-huh. A existuje prostě jako spousta vynikajících zdrojů, jak se poučit, jakým způsobem se naučit a jakým způsobem být dobrým vyjednavačem. A já bych tady asi zmínil pro mě dva jako klíčové zdroje. A jedním z těch klíčových zdrojů jsou autoři takzvané Harvardské školy vyjednávání. Pánové Fisher, Ury a Patton napsali před mnoha lety knihu Dohoda jistá. A to kniha je považována za takovou jako bibli vyjednavačů. A je jako důležité si vlastně jako uvědomit, že proto, aby byl člověk dobrým vyjednavačem, tak především potřebuje dobře naslouchat. Především potřebuje identifikovat, jaké jsou potřeby a zájmy druhé strany a nakolik jsou zájmy a potřeby druhé strany kompatibilní s tím, vlastně, co chci já, a jednoduše investovat energii do toho, co máme jinak, a jednoduše jenom uzavírat ta témata, ve kterých se shodneme, a jednoduše jako zbytečné otevírat. To je první zdroj. A druhý zdroj, před několika málo lety vyšla kniha Chrise Vosse. Ta kniha se jmenuje v češtině Nikdy nedělejte kompromisy. A o Chrisovi Vossovi je potřeba vědět, že to je vlastně člověk, který byl šéf vyjednavačem FBI a způsobil vůbec revoluci ve vyjednávání FBI, protože až do jeho příchodu tak byla poměrně vysoká míra, řekněme jako zranění nebo jako smrti u těch, které, řekněme, ty zločinci unášeli anebo je jako drželi v nějakém zajetí. A právě Chris Voss a jeho jako techniky, které, a není to příliš jako zvláštní, a zase se jako vracíme k tomu, o čem jsme hovořili, míří k tomu, k pochopení vůbec potřebám, nějaké jako motivaci těch zločinců, protože v momentě, kdy je pochopíme, tak víme, vlastně, nebo ten šéf vyjednavač FBI ví, které jsou ty akupresurní body, nebo které jsou ty struny, na které je potřeba zabrnkat, právě proto, aby se ta situace vyjasnila, aby se prostě uklidnila, aby ti rukojmí, které vlastně ten zločinec drží, aby zůstali ve zdraví a v plném životě. Mm-hmm. Takže ano, vyjednávání se lze naučit. Lze naučit. Určitě ano.
Skvělý. Asi všichni známe takový ty všeobecně známý techniky, jako nezačínat nebo neptat se negativní otázkou, nebo zápornou, pardon, otázkou, protože vlastně evokuje tu zápornou odpověď, nebo vyškrtnout ze slovníku slovíčko ale, naopak říkat protože. A existují už nějaký další techniky, které, aby jsme se vlastně stali tím dobrým vyjednavačem? Určitě existují různé techniky a existují takzvané jako tabu věty, které bychom neměli používat. A já si myslím, že jako všichni známe třeba od našich rodičů věty typu ty si po sobě nikdy neuklidíš. A to je takové jako brutální zevšeobecňování, protože tahle věta, a navíc, když slyšíme v dospělosti, tak z největší pravděpodobností není pravdivá. Mm-hmm. Protože v momentě, kdybychom sobě nikdy neuklidili, no tak by jako všude musel být jako brutální jako nepořádek. Jo, a to jako většinou není. To znamená vyhýbat se ze všeobecňování. A asi ještě jedna zajímavá technika, která se mi dlouhodobě osvědčuje, je technika používání já jazyka místo ty jazyka. A jaký je v tom rozdíl? Každý známe tu situaci, kdy možná my sami, možná jsme ji slyšeli, tu větu, kdy na nás druhý vyrukoval s tou větou nekřič na mě. Tak tohle je jako typická ty věta a navíc má jako spoustu chyb tahle věta. Jednak přikazuju druhému, co má nebo nemá dělat. Jednak ten druhý si nemyslí, že na nás křičí a tahle situace jednoduše jenom jako nemá řešení, protože a každý tyto situace známe, obvykle jako pokračuje takovým tím, já na tebe nekřičím, ty na mě křičíš. Známe to všichni. No jasně, a už jede ten verbální ping-pong a místo toho, abychom tu situaci uklidnili a místo toho, abychom popsali, že nám ten zvýšený hlas nebo je nám jako zatěžko, takhle, když někdo zvyšuje hlas dále reagovat, tak tu situaci ještě více vyaskalujeme. A už se nebavíme o tom samotném jako meritu věci, ale bavíme se o tom, kdo křičí víc nebo křičí míň. A vím, že Jarda Dušek má vynikající scénku ve svém divadelním představení Čtyři dohody, kdy taková ta jako věta uklidní se. Kdy vlastně Jarda Dušek říká, že tohle je pokyn náročný i pro zkušeného jogína. To znamená, že pokyn uklidni se jednoduše nefunguje a nikdo, jako neznám, jsem jediného člověka, který po pokynu uklidni se, se najednou jako uklidnil a byl klidný, protože by buď musel být blázen, anebo nám vůbec nerozumí, co bychom měli úplně teda, jiným jazykem. Co bychom měli použít za větu místo těchto dvou věd, například jako nekřič na mě a uklidni. Nabízím takovou tu já větu. Je pro mě nepříjemné, když tímto způsobem na mě zvyšuješ hlas. A už to není o tom, co ten druhý dělá. Už to není ten příkaz, co by ten druhý měl dělat nebo jakým způsobem by se měl jinak chovat. Už je to o tom, jakým způsobem to dopadá na nás a proč je to pro nás nepříjemné. A stejně tak jako uklidni se je typická ty věta, která, jak už jsme si říkali, nemá řešení, tak věta pro mě by teďka bylo užitečné, kdybychom si dali chvilku pauzu a vrátili se k tomu tématu, protože zdá se, že teď emoce převýšily nějakou mez, která je pro nás pro oba dva zvladatelná, tak je zase jako věta, která je o tom, jak to cítím já, a není to ten příkaz vůči druhému. Ale už to asi dělat měl. Chce to taky asi vysokou dávku nějaký sebekontroly vlastně v těch vyeskalovaných situacích, chtě vlastně přemýšlet nad tím, jak s tím druhým mám mluvit a jaký slova použít. Jednoznačně. A taková ta dvojkolejnost v myšlení, takové ty jako dvě koleje, když jedna kolej je o tom, že ty mě neuvěřitelně štveš, já bych tě úplně jako nejraději bych tě uškrtil. A na druhou stranu vlastně procesně vím, že když budeme pokračovat v téhle komunikaci, tak to vůbec nikam nepovede. A proto potřebuju udělat vlastně ten krok zpět. Potřebuju možná najít jenom chvilku času pro to, nebo potřebujeme oba dva najít nějakou chvilku času, abychom si dali klid nebo možná nějaký odpočinek, nebo především odstup od této situace a vrátili se k ní později, je vlastně jako klíčem. To znamená obsah versus forma. Většinou víme, co chceme říct, většinou víme, čeho chceme dosáhnout, ale málo kdy přemýšlíme právě o té formě, jak tohoto stavu dosáhnout.
Tak moje poslední otázka na tebe dneska. Máš nějaký vzkaz pro naše posluchače a diváky, a jak by se třeba měli zachovat v nějakých situacích, které třeba dneska prožívají? Asi jo. Já bych řekl, poznávejte sami sebe, poznávejte, jak většinově reagujete v situacích, které jsou pro vás nepříjemné, poznávejte sami sebe i v tom, čemu z dlouhodobého hlediska potřebujete předcházet. Naslouchejte druhým, snažte se na situace nahlížet očima toho druhého a buďte více chápavější a buďte více empatičtější, protože tím, že pochopíte pohnutky druhého, spousta věcí se vám vysvětlí a možná získáte více motivace pro to, abyste méně prosazovali to, co chcete vy. A třeba najdete nějaké společné řešení. Krásná rada na závěr. Já ti ještě jednou moc děkuju, že jsi byl dnešním hostem našeho podcastu a našim divákům děkuju, že jste poslouchali až sem. Díky moc. Rád jsem přišel.